Ahoj, dneska máme exkluzivního hosta. On totiž moc neposkytuje rozhovory. Je to muž mnoha schopností a zájmů. Sbírá auta, je to skladatel a je to například taky zakladatel skupiny Nightwork, Franta Soukup. Já jsem dlouho totiž do toho nechtěl jít, protože já de facto se skoro všem vyhejbám. No. Já ti to řeknu tam. No potom. Už jsem to zapla, ale jo, to se pak ustřihnu. Ale proč se vyhejbáš? No, protože mě to přijde trapný. Ale mně se právě líbily, no ty jsi to řekla sama, ty nekorektní názory tvoje a líbí se mi, že se jako nebojíš ty věci říct. Tak jsem si říkal, no když se vykašlu i na tohleto, tak to už jsem fakt jako, to už jsem fakt pecival, protože já jsem jako důchodce hodně založením. Já jsem tady skrytej, si tady sedím a jsem doma zašitej, jo. Říkal jsem, ne, půjdu a něco řeknu. No jinak je vůbec jako, kusy třeba. Kuba chtěl několikrát, abych šel do těch, jak oni tam hledají ty země, máme rádi Česko a ty pořady. A já na to vůbec nejsem typ. Já bych to jako nevydržel tam soutěžit, takže tyhle ty věci já vždycky odmítám, i když to dělají kamarádi, tak já prostě do toho jako nejdu. Protože se stydím. Takže ty se stydíš, anebo tě ty média taky trošku štvou? Už to teda jedem. Asi kombinace, ale spíš se stydím, já nejsem jako typ člověka, který by takhle chtěl exhibovat. Jo, já to asi ani bych nebyl v tom dobrý na rovinu, protože když tě to nebaví, tak to mně se líbí on, mně se líbí, jak to dělá on, pustím si to, když to chytím, tak se na něj koukám a jemu to jde, on opravdu miluje společenský hry, on je jako pořád chce hrát společenský hry. Ten člověk, který má sebou buď, znáš takového toho baze, to jednu dobu všichni, to byl jako takový hádací kvíz, něco vypadalo to trošku jako PlayStation a měl si ovladače. On na tom strávil půl života, na tom bazovi, takže navíc se předhání s jeho známejma a poměřují si podle toho jako inteligenci, kdo vyhrál v bazovi. Jo. To jsou jako obecní otázky, všechny možný, sport, něco. No tak tohle to, takže já vlastně na takovýhle jakoby dělat si prdelky v televizi, to nejde. No. A třeba by to byla zrovna sranda, ale asi člověk musí být u toho prostě přirozený a uklidnit se, že jo? No jenže když prostě to neumíš, on to taky už Kuba umí, ale když to neumíš, tak nejseš jako vtipný. Nejhorší jsou lidi, kteří chtějí být vtipný a nejsou vtipný. Za každou cenu. To je blbý, no a to tam tomu lidi propadají, tomu pocitu, že by měli být vtipný. A ono to pak nejde, no. Tak jo, zkusíme teda začít teďka od začátku. Ty jsi, Franto, měl přesně jakou roli v té známé, ale za mě jako jedný z nejlepších kapel, co tady kdy byla. Vážně? Nightwork. Opravdu, ale to mi lichotí. Ty jsi skládal a ještě... Tak asi od začátku jsem založil tu skupinu, ale ze zoufalství, protože jsem chtěl chodit za školu, nechtěl jsem chodit do školy a táta mi jako vlastně umožnil být doma a skládat, dělat něco bohu líbího podle něj. Když teda mě nepošle do školy, ale musím skládat, no. A tak jsme se začali s kámošem ulejvat. No a takhle vzniknul Nightwork vlastně, jo, jako úplný prapočátek toho. A ten kámoš to taky nebyl zrovna ani jeden z těch frontmenů. Jak jsi potom vybral ty další kluky do té kapely? Náhodou. Já jsem nikoho jiného neznal. A vlastně ten kámoš řekl, že... Já asi už jsem to říkal i hodněkrát a já to zopaku, že nebude hrát buzeranský funky a odjel do Británie zkoušet štěstí s nějakou hard rockovou až metalovou kapelou a dělal pomocnou sílu v kuchyni a pak se vrátil vlastně po letech zpátky a dneska je, on hraje s Hrůzou, je to Emil Kopta, je to můj dobrý kamarád do dneška, je to jako skvělý kytarista a no ale úplně sešel jako do jiného stylu. No. A ty ostatní kluky, já jsem pak neměl nikoho k sobě a potkal jsem jednoho dne po letech na národní třídě Kubu Prachaře a říkal jsem právě, že mám naskládaný nějaký písničky na počítači. To už jsme byli jako po škole, po gimplu. A že neznám žádného kytaristu, si by to nechtěl se mnou zkusit. Ani jsem nevěděl, proč jako by to měl chtít. No, a takhle takový výraznej... No a tak tenkrát to bylo dítě, že jo. Ještě jako nebyl, hrál jenom v reklamě disco. To nikdy nejíš sám, ty sušenky, jak byl. A to já si zrovna pamatuju, protože já jsem jezdila jako malá nebo mladší do Doubice na prázdniny a tam jsme občas potkávali, ještě s červenýma vlasama. To je možný, že mě. A tohle jeho období si teda nepamatuju zrovna. Já koukám, že nám tady budou lítat letadla dneska. No, nemožný. Snad jsme slyšet, no. Tak můžeme to... Takže jsem ho potkal tam a on
on řekl, že jo. A takhle to vzniklo postupně jeden po druhým. Pak jsme neměli zpěváka a neměli jsme basáka, hledali jsme někoho našli. No. Můžu to rozvádět, nemusím, ne, jak budeš chtít. Ne, takže jste tam vzali teda Vojtu taky? Toho našel Jakub na Damu. A vzali jsme tam Vojtu, což byl asi pátý zpěvák, jako co jsme zkoušeli všechny možní lidi. No a to bylo takový legrační, protože Vojta přišel, nikdo ho neznal. A Kuba říká, hele, na Damu jsou dva šikovní lidi, nějaký Koenig, myslím, Adam Koenig, to jak se jmenoval, a Vojta Dyk. A Adam Koenig si to poslech a řekl, že jsou to pičoviny, že to zpívat nebude. A přišel Vojta Dyk a ten jako, my jsme seděli tenkrát u táty ve studiu, houpali jsme se s Kubou takhle na židlích a řekli jsme mu, tak prosím tě, zpívej, ukaž nám, jak to vypadá. A on zaspíval a my jsme říkali, zajímavý, my se ti ozveme. A šel, jakoby ten Vojta už odcházel potom a táta to slyšel, protože to bylo u nás, to studio bylo u nás doma, to bylo domácí studio. A říká, tak co jste mu řekli, ten je dobrý, co? A já jsem říkal, že jsem mu řekl, že se mu ozvem, že si to rozmyslím. On říká, okamžitě za ním běž, ty debile. A řekni mu, že ho berete, tohle to. A co se ti na něm nelíbilo, to by mě právě zajímalo, mě taky přijde dobrý. Tak my jsme ho neznali vůbec, to je, já nevím, tak tamhle ti přijde takovýhle člověk, tamhle jste nějaký kluk, tak já nevím, jestli v něm vidíš jako budoucí rockstar, jo. Když mi přišlo něco takovýhleho, nevíš, že si zpívá to, to nebyl Vojta Dyk, který lidi znají. To byl prostě takovej... A tak ten hlas slyšíš, jo? Já třeba, no. Nevím, já nevím, jestli tomu dobře úplně rozumím, ale mě fakt jako třeba Karel Gott přišel, že měl jako výborný hlas. No mě, mi se taky líbilo. Úžasný, a že hnedka po něm bych si troufla dát toho Vojtu. Nikoho asi jinýho, jo, nikoho ale jinýho. On se k tomu taky prospíval. Teď nám bylo 2019, nebo kolik nám bylo. A on se na to teďka nějak vyprt, ale o Vojtovi teda tady se nebaví, no budeme se bavit o tobě. To mi nevadí, ale více, teď je to zajímavý, co vlastně to. No. No, zlepšil se každopádně v tom zpěvu, on takhle jako nespíval na začátku. Tak ale, ono 7 let aktivně... Ale moc aktivně... není slyšet, že jo, málo, to je Vojta? Vždycky, to je občas něco někde a... Teď... Slyšet moc není, protože si myslím, že... už nepokračoval jakoby v tom vytyčeném cíli a jakoby ztratil tu ten tah jakoby, tak jako nemá písničky, které by si lidi jako zpívali, které by znali. Jasně. No a pak teda samozřejmě mě zajímá ten konec. Proč? Protože když bylo něco takového tak dobrýho, co poslouchali rodiče i děti, když to tak řeknu, i když teda některé ty texty nebyly pro děti úplně, ale tak jako třeba moje dcera už třeba? Tak už tak o 10 nebo jo. Co nebylo pro děti. Tak já nevím, tak kule hojci doprava. To je tak hrozný, roztoč koule u každýče, no. No a tak dále. Ale to ještě jde. Ale i rádia to kousli nakonec. Nekousli geje, to nechtěl nikdo hrát, to globální oteplování. A myslím, že taky nikdo nikdy nehrál. Ale tohle to jo. To jsem četla, no. No. A co tam tak nejvíc vadilo jako v tom písničce? No, že to je, o teplouších prostě, jo. Že to jako... Že nevědí, jestli to je pro, no, anebo proti. No, že to je, že to že prostě tak, jako byl to netypický, nebyl to rádiový formát, jak oni rádi říkají, no. Jo. Takže to nám nezahráli, že to je blbý téma, jako. Ale vlastně ta homosexuální komunita s tím víceméně neměla nikdy problém, naopak lidi chodili, jako... homosexuálové na těch koncertech byli normálně. To, oni to právě si vyložili jako spíš podporu. Ale my jsme tu písničku udělali jen tak, že jsme ji jako udělali. To nebylo ani jako vezliv, ani dobrý. Protože to je kontroverzní, prostě takový trošku prostě jako téma, že se to chytne, tak no, chytlo. No, prostě legrace, jako tam nebylo nic víc, co by jsme... Já ti taky udělám vzduch, když tady... No, ty kocoviny. Ale prostě máš tu vestu, jsi takový nabalený, tak chydení. A to se snažil se ještě neoblíct moc. No, on je takový zvláštní podzim. Tak mám to globální oteplování. Asi pak je vidět nějaký. No a takže ten konec, my si neřekli, proč? Proč to skončilo? Proč to skončilo? Nechci, aby to skončilo. Včera jsme si pokládali tu otázku sami s klukama. My jsme právě včera měli sezení, sešli jsme se všichni mimo Vojty, který se omluvil. Vlastně celá skupina u Kuby v kůlně. Jo, má kůlnu. Tady u mámy. A ty jsme se sešli, tam začínal na bubny. Hele, my si myslíme, že jsme se strašně jakoby unavili tím vlastně tím bejt spolu. A vlastně my se sami snažíme to rozklíčovat, co zatím stálo. A bylo těžký se domluvit s Vojtou. Opravdu to bylo těžký, ale my jsme nebyli jako nepřátelé, ale spíš jsme si jako
nechtěli víc vstříc, jo, časově, a to ona, ta skupina stojí spoustu času, a já jsem třeba tlačil na nějakou kvalitu a těch věcí to znamenalo i víc přípravy, víc jako do toho jít. Já jsem měl vždycky takový ten model, jako myslel jsem si, že ty zpěváci i ty lidi okolo z té skupiny by neměli usnout jakoby na vavřínech a měli by se pořád někam dostávat. A mě tenkrát ale opravdu brutálně sralo, a kvůli tomu jsme se třeba hádali, že Vojta u té poslední desky se nenaučil texty a zpívali z papíru, jakoby jo. A on řekl, že to stačí, že to lidi nepoznají, a já jsem řekl, že to nestačí. A takovejhle milion drobných věcí nás vlastně jakoby umlátilo a pak už bylo i vidět, a to já vidím z těch koncertů, z videí, že jsme neměli tu energii. Já nevím, jestli znáš ten koncert v té Incheba aréně, takový ten 20, co vysílá Česká televize. Oni to vysílají docela často, až už je to trapný. Tak tam jsme byli plní energie a fakt nás to bavilo. No a ta O2 Arena, ten poslední koncert 2013, to byla docela jako nuda, jo. Že jsme byli už vyčpělí. No a zestárli jsme. Ono se to totiž nedá dělat pořád. Nebo takhle, podle toho, co děláš. Když jsi písničkář, jako Jarek Nohavica, tak to můžeš dělat výrazně díl, ale my jsme byli zábavová kapela, že jo. A ty vlastně furt musíš rvát do těch lidí tu legraci. A taky tu legraci musíš ustát, což ty dobře znáš ze svého Facebooku, ze svých fotek, že některým lidem se to líbí, některým ne, ale jakoby furt musíš přicházet s něčím novým a čelit tý kritice. No a to bylo úplně stejný u té skupiny, že prostě půlka lidí tě plácá po zádech a půlka ne. A třeba u toho Vojty to mělo jako, myslím, blip, že on si jako žil v představě, že jakoby Nightwork je jakoby blbej, že to je jako sračka. Až vlastně s odstupem času teďka uznávám, že to bylo lepší, než myslel, když se o tom bavíme. A člověk to bere jako samozřejmost, ale ono samozřejmost není. A myslím si, že tam je jakoby problém v tom, že... Ptáci se proti nám zvykl. To je jedno, tak jsme ve městě. Tak no, jsme tady v lese se... a i ptáci nám tady řou. No. Prostě, já si myslím, že jsme se opravdu unavili, bylo to 6 manželek. Jo. Jasný, to je taky dobrý. No. Až tady do kráka, to je to zvíře, tak já bych se ještě zeptala. A teďka teda, to bude jako drsnější. Jo. Když ty říkáš, že ti jsou třeba sympatický některé moje nekorektní názory, a ty se taky vyjadřuješ, tak trošku jako nekorektně vůči současné jako situaci společenský nebo i politický třeba. A já vidím potom toho Vojtu, že on se vyjadřuje úplně jinak než já a ty teda, že úplně na té jiné straně. Nebylo třeba i to ten důvod toho rozpadu, nebo že se... To tenkrát ještě nebylo, ale tyhle ty věci, jakoby ty uprchlíci a tyhle ty ostrý témata, ba naopak my, když jsme se rozpadávali, nebo my jsme to nevnímali tady, tak já jsem si liboval někdy okolo roku 2012, že žijeme v nejlepší době, že nevidím vůbec, já jsem říkal klukům, ty vole, my už nemáme ani o čem zpívat. Vem si, když byla tamhle válka ve Vietnamu a to, tak ty lidi měli vážně jako pocit, že musí něco říct, ty hippiesáce, tak jsem říkal, nám se nic neděje, my jsme tak spokojení, že se nic neděje. No a bohužel potom se to změnilo a děje se nám toho dost. Takže nebylo to na pořadu dne tenkrát, ale samozřejmě v tomhle bychom se asi neshodli, nicméně jsme se o tom nikdy nějak hlubš nebavili, ale i jeho jsem zažil říkat Vojtu, a my jsme se za tolikrát neviděli, ale sám řekl, že mu to přijde s tou migrací už trochu moc. Asi by to neřekl jako veřejně, ale říkal, ty vole, už je to takový to. Víc jsme se k tomu nedostávali, protože to je téma, který fakt lidi jako rozděluje. Takže opravdu myslíš, že by došlo i k hádce, kdybyste to víc řešili teďka třeba? On by se na tu diskuzi asi vykašlal. On by se ani vykašlal, on by to nechtěl řešit. A když, tak on třeba, promiň, že on třeba natočil před asi 3 rokama takový to video, jak vyzýval ty lidi s Bartoškou. To bylo strašné. Jak to, k týdnům neklidu, no. Tak to bylo hrozný, to se byl naštvaný. Naštvaný, no tak nechápal jsem, co tam dělá ten Jura, teda na rovinu, to je vlastně, znám ho od dětství a je to známý mých rodičů a Janek, jeho syn, je jeden z mých nejlepších kamarádů, takže jsem jakoby, nevěděl jsem, já nevím kam, já neznám jakoby Jurovi takovýhle názor, takže poprvé jsem vlastně zaznamenal jakoby, co si myslí. Jsi Bartoška. No, Bartoška, no, tak to jsem nevěděl, u toho Vojta je aktivista, ale takovej, spíš, no, jako on to tak jako udělá, protože myslí, že to je třeba dobrý a víc se tím nezabývá. Můj názor, já mluvím teďka za něj, ale my jsme taky jako Nightwork byli aktivisti a to nás hrozně jakoby vyčerpalo, že jsme tenkrát pomáhali s nějakýma blbosma Karlovi Janečkovi a to vlastně bylo tak únavný, jo. My jsme měli dělat jenom muziku
tancovat, dělat koncerty, chodit za holkama. No, já jsem četla, že jste dělali i nějakou charitu. No, ale bylo hrozný. No. A charitu a sponzoringy a auta jsme měli. A padlo to aspoň na úrodnou půdu všechno, nebo právě máš ne, pocit, je to k ničemu, jenom to bere energii a podle mě ty poučující umělci jsou otřesný. Jo. My jsme tenkrát dělali, jako doby, měňte politiky a to, co bylo potom, to jsme ještě mysleli, jako, že to bude taková jednorázovka. No ale ten Karel potom měl nějakou tu demokracii a to, tak jsme se okolo toho proplejtali a hrozně nám to vzalo a to energie. A to jsi pak drbal na čele, že jsi říkal, proč jste se do toho s ním dávali, protože najednou to bylo. Podle mě ty muzikanti jako asi v soukromí to můžou dělat, ale je otravný, když jako moralizujou a prudějí s těma věcma. Nebo nutí těm lidem ty jejich názory, protože mně přijde, že hodně z těch umělců těm lidem nutí ten názor. No, to já teď diskuze. Vidím třeba to Člověk v tísni, jo, tak tam vidíš už skoro všechny, já nevím, Macháček tam byl, Michal Dlouhý, jako hrozně moc těch známých osobností a herců, zpěváků se do toho pouští, vědí vůbec do čeho jdou, jako proč? Hele, podle mě nevědí. Ale oni ty lidi se bojejí jakoby jít proti tomu, že jim to přijde asi v duši dobrý. Jsou taky lidi, kteří to srovnávají, že jo, s Čechama, když utíkali v dobách komunismu do Německa. To, lidi mají různý přirovnání a podle mě tomu doopravdy úplně jakoby nechápou, co to vlastně přesně znamená. A jednoduše potom nálepku. Ale u těch umělců já bych teda řekl, já sám tomu nerozumím. Jsou lidi, kteří tomu asi věří, ale oni se spíš jako chtějí, já nevím, jestli to takhle můžu říct, ale mně přijde, jako by se chtěli zalíbit a mít odškrtnuto, že k tomuhle se jako vyjádřili. Je to rozhodně jednodušší říct, že s tím souhlasíš, než že s tím nesouhlasíš, protože to vyvolává, že jo, no víš, co to vyvolává. No jasně, potom. No protože jasně, jo, můžeš souhlasit se vším, ale potom, když chceš pomoct třeba něčemu na druhé straně toho politického spektra, tak tam už ti do toho nepůjdou, že? Když to řeknu. Třeba konkrétní případ, tak já jsem se třeba jsem konala aktivismus ještě před pár lety a bylo to za vlastně dětí, který ukradl norský Barnevernet. No tam jsem byl tenkrát protestovat. Jo? To mi strašně sralo. Tak to byl na mojí demonstraci. Já jsem byl před tou ambasádou šílenou. No jasně, no, já jsem dělal asi 3, tak právě, že tam to bylo, většinou to začínalo to bylo, u té ambasády. Nevím, co to bylo, 2014, 2015? No a tak to jsme mohli veřejně přihlásit, bychom ti mohli bývali tenkrát využít. No, protože nám jako nikdo z těch známých osobností vůbec nechtěl pomoct, jo? Který dneska vidíš všude za Člověka v tísni a já nevím za co a že by se mělo v Bělorusku. Se to nevybilo, vydrží ti to? Mám i kabely, když tak startovací stánk. Kontroloval jsi mi tady volej před chvílí, tak myslím, že auto když tak nabijem na startu. No, takže to nám tenkrát nikdo moc jako nechtěl pomoct těch známých osobností, jo. Takže škoda, že jsme o tobě nevěděli. No a já jsem tam byl před tou ambasádou, já jsem byl podle mě na takový tý jedný z prvních možná. Přímo na Malý Straně se to konalo, říkám to správně. Hele, jednou jsme šli od hradu, ano. Od hradu vlastně dolů, od ministerstva zahraničí jsme šli právě Nerudovkou dolů k norské ambasádě. To byla jedna. Potom jsme měli další v zimě. Tam jsme zase šli od norské ambasády směrem vlastně k budově. To bylo někdy v zimě, podle mě. Potom, no, ta byla velká, tam bylo opravdu asi 600 lidí. A šli jsme k budově norských fondů, kde se posílají ty dotace. No a vlastně cokoliv si udělal proti tomu Barnevernetu, tak si byl označený za proruskýho trola nebo Putinovýho agenta nebo podobně. Jo. A nikdo ti z těch lidí nechtěl pomoct, ani třeba na veřejnoprávní televize. Ta šla taky tenkrát proti nám Česká televize, jako bylo to docela drsný ty věci. Takže to mě vždycky jako zaujme, že oni se zastávají potom Člověka v tísni a když jim řekne, hele, tady vím o dvou dětech určitě, který jsou v tísni a neviděli 5 let svoji mámu, píšu jim to tam, tak mě zablokujou, nebo prostě se mu nebavějí, psala jsem i dopisy, prostě se s tebou nebavějí, nereagujou. No a jak to dopadlo, víme všichni, prostě děti stále s mámou nejsou, že? Ale tak to nebudeme. Ne, to je, mě se u tohohle, já mám život malý děti, mě se to u toho úplně svírá srdce. No. A největší paradox toho je, že ona, já si se nepletu, ona byla učitelka v mateřské školce. No ona tam je teďka, vlastně. Ale ona byla tenkrát i teď, ne? No. Vlastně tenkrát mě nějak pomáhala, teď už tam je jako taky, na to bylo asi ještě dovzdělávala. Strašná, jako to je jako nacismus čirej tohleto. No, ona... Když to víme, tak má horší podmínky než Breivik, že jo, který povraždil.
60 nebo 70 lidí, nevím přesně už, ale jako, on aspoň svoji matku vidět může, ona ne, ne svoje to děti je úplně nevidí. Zvrhlý, já to asi teda nedovedu představit, jak tohle to vlastně ten stát jako může vygenerovat takovouhle agendu, ale já vím, že moje známá z Břeclavy snad tvrdila, že to je tahle, jak ona se jmenuje, Michaláková. Že to je tam přes vesnici, ona byla od někde z Moravy, ne, původně? To od Hodonína. No, tak to je ono, to je tam, že to byla, že byla přes vesnici a že ji nějak skrz námi znali a že to prostě byla úplně normální ženská, každopádně tohleto. Když no, oni nic nedokázali, jo, ona se ničím neprovinila. No. Pak ještě právě mohla pracovat dál v té školce, může pomáhat s cizíma dětma, ale svý děti vidět nesmí, takže naprosto postavený náhle. Mně to přijde strašný. Já jsem totiž ze začátku tomu ani nechtěl věřit. To je tak debilní věc, že tomu přesně. Ani nechceš věřit, že to může někdo dělat tohle. Přesně, no. Přesně. A proto taky spousta lidí byla jako proti nám, nebo jako nechápali, protože já jsem třeba tomu uvěřila až potom, co mi psali další desítky rodičů, kteří chtěli pomoct taky. A to byli cizinci, kteří se přestěhovali do Norska a nevěděli to. Oni jako lidi řeknou, tak tam neměli líst, ale oni to fakt nevěděli. Oni to nevěděli ani rodilí Norové, že se tohle děje. Ten systém se trošku zhoršil před 10 lety a pokračuje to pořád. Akorát teď opravdu už na ně tlačí trošku ty zahraniční organizace. Takže malinko se tam zlepšuje aspoň ten systém té komunikace, že některým dovolujou častěji ty děti vidět, ale z těch rodičů, co jsem byla v kontaktu před těma 4 lety, tak já nevím, tak těch 20 třeba jich znám hodně jako nejlíp těch případů, tak tam jenom u jednoho případu vlastně vrátili ty děti zpět, u dvou případů vrátili. Vrátili, jo. A jinak u všech ostatních opravdu ty rodiče jsou bez dětí, děti brečej, neviděli je už kolik let, prostě je to příšerný něco. Tak, ale já jsem čet a klidně mě oprav, protože taky nemám dokonalý informace, že vlastně tenhle ty základy toho Barnevertu položila nějaká psycholožka, bezdětná snad, která napsala jako noty pro to, která definovala vlastně, co to je dítě. A ona jako, jestli si to dobře pamatuju, to, co jsem čet, ona tam v podstatě jako vnímá to dítě jako odloučenou samostatnou jednotku od svých rodičů, která vlastně těm rodičům jako nepatří, tudíž to dítě má nějaký svoje jakoby domnělý právo na sebeurčení a v jeho zájmu, ten to nás snad nabourá, ne? Dobrý. V jeho zájmu jako to dítě vlastně stát rozhodne, co, nebo ta organizace, co je pro něj nejlepší a rodiče to jako neví. Je to takhle? Ano, říkám je to takhle, to já jsem dokonce znala i to jméno té paní, ale teď si nespomenu. No to je fakt strašný. Je to tak, že se podle té knížky řídí a tvrdí, že to dítě je prostě samostatná jednotka a není vlastně v moci rodičů. No. To dítě si může rozhodovat, o čem chce samo. A dokonce prostě by mělo mít takové možnosti, že by ve škole mělo říct, když se mu něco nelíbí, co rodiče po něm doma chtějí, třeba často mají nádobí, tak si pozvou ty rodiče a pořeší to s nimi. A tak jako, je to přes čáru, je to až moc. No. Takže ať se přes to trošku posuneme. Takže to jsem ráda, že jsi teda na naší straně, škoda, že jsem to nevěděla dřív. No a teď bez Nightwork děláš co? No já dělám to, co jsem dělal i před Nightworkem. Já jsem vlastně, jakoby, ta skupina byla moje hobby. Takže skupina, nechtěl jsem se tím živit celý život. I asi proto jsme tu skupinu mohli zalomit. To včera byl právě, jak jsme měli to mecheche s těma klukama, jeden z důvodů, že jsme vlastně tu skupinu brali vážně, ale furt jsme mysleli na nějaký zadní vrata. Takže já jsem dochodil školu vejšku a já jsem teda vychodil politologii, což je mi úplně k ničemu. Tak teď možná by se to hodilo. No jo, jenže ono to je, to de facto byla soukromá výška, byla taková nalejvárna o Evropské unii. Já jsem taky tenkrát pochodoval a říkal jsem, jaký jsem hrdý Evropan, že nejsem Čech, jsem Evropan, no ty blbosti tam vyučovali. A k Evropskou komisi a tohle to, no prostě nějaká indoktrinace. A dělal jsem vlastně nemovitosti, který dělám pořád a mám vlastně realitku a mám i jako vlastně něco jako fond, kde nakupujeme nemovitosti, činžovní domy, byty, pronajímáme je, prodáváme to, máme zkušebny, což mě hrozně baví, to jsou starý jako objekty, nebytový prostory, jedno je stará továrna třeba, kde se vyrábělo, prostě maso zpracovávalo a tak dále, to předělané na zkušebny, kde jsou ty muzikanti, kde můžou celý den co zhrát, máme tam jako zázemí, zavřený takový prostor, kde je muzikantům dobře a to mě docela naplňuje, protože tam je takový svět ve světě.
No, všechno se točí okolo nemovitosti a rekonstrukci, jo, taky no. A občas ještě něco složíš, nebo ne? Málo. Hodně málo. Teď jsem přemýšlel, kam uklidím klávesy s tím počítačem, že se mi, že mi to zabírá míst. Až takhle. No, fakt hodně málo. No. Tyjo, to je škoda, ale... No jo, jenže to je prostě... ta tvůrčí práce je náročná ve smyslu, že musíš na to mít náladu a věk, bych řekl. Jo. A musíš taky vědět, proč to děláš a pro koho to děláš. A já jsem... A teď to teda nemyslím, jako, že bych ukazoval na Vojtu přímo, ale já jsem jako trošku smutný, že tady vlastně není adekvátní interpret, který by mě jako naplňoval ho poslouchat. Jo. Dokonalej hlas. A druhá věc je, že v té češtině ty písničky jsou prostě... Nikdy nejsou tak pěkný, jak ty zahraniční. Já jsem zrovna včera poslouchal Mac Millera s klukama. Znáš to? Ne, to je takový ten, jak že s Ariana Grande pak se ufetoval. On tak fetoval, až ona mu dala kopačky. A to je vlastně strašně jako dobrý. Jo. Hmm. Strašně dobře zahraný, strašně dobře zaspívaný, nafrázovaný a to v češtině nejde. Snad ve slovenštině by to bylo i lepší než v češtině. Hmm. Takže jako co dělat? Jakoby co dělat? A že bych psal muzikál a to ne. To jsem jako koketoval chluku a pak jsem si říkal, to já nevydržím. Takže hledáš, hledáš ten hlas, aby když tak, když už tak, aby to znělo. No někoho opravdu zajímavý. Hledá no. Hlas. No ale tak jako hledám ho. Tady, že chodím po lese, že? Já si zpívám, když tak ve sprši, tak já ti něco tak já se přijdu podívat. Něco natočím. Počkej, tak. Takže ty jsi docela zajištěný, tak já nevím, proč ty jezdíš ve starých autech, mi řekni. Protože jsem kramář. Protože jsem kramář a nemůžu jezdit v novejch. Já jsem nový auta měl a pak jsem je prodal. Všechny v podstatě v jeden rok jsem to prodal, ty auta. A nakoupil jsem si ty vrány. Hmm. Jo. A teďka nám řekneš, co máš za auta a pak nám řekneš, proč jsou lepší než ty nový. Jo, a to, tak to nevím, jestli takhle dám dohromady. Tak nejdřív, co máš teda, co teďka zrovna momentálně máš za starý vraky? Hele, já to nemá smysl vyjmenovávat, jo. Mám 14 aut. 14 jich máš? 14 aha. Aut, ale jsou to jakoby ve světě autařů, já vím, že pro normálního člověka to zní jako hodně, ale Němci říkají, že nejsi sběratel aut, dokud jich nemáš aspoň 30. Aha. Takže já to nechci tu informaci jakoby sázet, jakoby mám 14 aut. Tak řekni, který máš nejradši. Ne, mám prostě rád, já mám rád limuzíny, převážně limuzíny, mně se prostě líbí, já nejsem ujetej na žádný kupátka, sportovní auta a to, a převážně Mercedesy, starý, Mamuta, lidi, co mají rádi auta, budou vědět, mám 126, mám většinou v 8-válcových 5 litrech, což zase je... Piano mám, Esko V108 ze 60. konce 60. let mám, to je zajímavý auto, protože to je v Čechách, to auto se, jak se říká, narodilo a první majitel byla indonéská ambasáda tady a pak to měl nějaký chlapík, který údajně teda byl jeden z těch šefíků Slušovic, ale on si koupil Esko, já mám ty původní dokumenty k tomu, on si koupil tohoto Esko, prosím tě, když mu bylo 33 let, jo, kdo tady měl za Komančů na to, aby si koupil ve 33 letech Esko z indonéské ambasády, takže tlačenka jak hrom. No, potom mám nějakýho Jaguára, Baboráky mám, sedmičkový, 740. Ale všechno to jako není mladší kolik, třeba 96? Nejnovější auto máme dodávku zednickou Vito, kterou si viděl před domem a ta je 2000 rok výroby a to už nešlo jako moc starší. Takhle, jakoby jezdit denně transportérem třeba starým Volkswagenem, to už bych asi nevydržel. Ale jinak na denní ježdění nejradši jezdím Pianem. Nebo 126, nebo třeba 124, jak jsme se o ní bavili, tak ty mám dvě 124. Tak já si ty auta točím. Já vlastně ty auta vždycky vytáhnu si nějaký na měsíc, pak ho zandám. Je pravda, že se mi stala pro mě jedna věc, že jsem se teďka stěhoval a měl jsem spoustu jakoby řešení a ty auta jsem nezandával a parkoval jsem je na chodníku tak, jak se posírali, tak jsem vždycky jenom přivez druhý, takže mi nakonec v Karlíně na chodníku stálo 5 aut a 4 nejeli. Jo. To je fakt, že na to si člověk musí zvyknout. No ty jsi právě, starý auta. My jsme se právě bavili o tom, že já mám to starý Volvo, že jo, a když jsem u něj potom urvala v dešti stěrač, že jsem neviděla na cestu, tak jsem si furt vzpomínala na to, jak mi někdo možná ty říkal, že to je právě to vzrušo, že jako jedeš tím starým autem a no, že to jako to že někde zůstaneš, tak jako ono, tak s dětma, když potom jsi v tom ta průtrž mračina, teď nemáš kam se schovat pod ten dešť a bojíš se, že to do tebe někdo napálí, tak to teda jako úplně vzrušo nebylo, no. To obdivuju tvojí ženou už jsem slyšela, že jezdí taky starý Matvej No ona nemá na výběr. Nemá na výběr, tak... A lidi dokonce litujou, když ji vidějí s touhle, to barvná se to vypne.
Ježiš, to je klempíř. Ne, o ta klempíř, ale to je opravdu klempíř, který zavolám vám zpátky. Jo, dobrý. Jo, tak je to vytřeba. Ne, dobrý, to je v pohodě, já se jenom podívám, jestli se mu to, jo. Tady já to musím smazat, já jsem si udělal do šablon a jakoby humornou odpověď. Rušíš mě při souloži. Dvě šablony mám slušný a jednu mám blbou. Jako mám jednoho kamaráda, který mu to z legrace posílám. A minule jsem měl s někým nějaký jako problém, jakože to skoro vypadá na soud. A ten člověk mi zavolal a já nevím, jestli to byly děti nebo já. A odešla mu ta SMSka, ta šablona, rušíš mě při souloži. Jo. Takže ty byly okamžitě vytočený do ruda a poslali na mě právníka. Jo. My jsme jako jednali bez právníka, jako protistrany, a teď už je to s právníkem, za to rušíš mě při souloži. Tak to je dobře. Já si to musím smazat, protože nechci přemáčnout klempířovi, ten už mi nikdy nepřijde opravit střechu. No. Tak dobrý, no. Tak až teďka nám teda řekni, v čem jsou lepší ty starý auta. Samozřejmě, no. Já bych jako první vypíchla start-stop, jo. To teda říkám z mý... To se ti líbí, ne? To se mi nelíbí, jo. To u těch starých není, normálně jedeš. A ty to taky nemáš, ne? Mám to tady, tady si to vždycky musím vypnout. Jo, takhle, že to no. No. No, v čem jsou lepší? Jezdila jsi někdy opravdu v nějakým starým autě, ale který byl v pořádku? No, tak ve Volvo, no už je teďka v pořádku. No, a to auto, když je... U těch aut se musí udělat jedna věc, jak říká můj oblíbenec Filip Závada, což je jako motorář, opravdu, to je vědec, mechanik, ne, automechanik, ale je to spíš vědec. Tak vy prostě na tom autě musíte udělat jako vlastně všechno, aby to auto zase bylo funkční a pojízdný, vyměnit hadice, trubky, všechno, všechny náplně, prostě projít to, udělat hlavu a tak dál. A v ten moment, když na tom autě všechno uděláš, tak ono ti vydrží jezdit dalších plácnu 10 let, 15 let, ale ty věci prostě není starý auto a není žádný výrobek, který by prostě po 30 letech, i kdyby jenom stál, i kdyby jenom stál a vypadal jak novej, byl v pořádku. Ty auta, které někde 25 let stojí v garáži a jsou jako nový, tak na nich uděláš úplně stejnou údržbu nakonec jako na autě, který má na je to 350 tisíc. A v čem jsou lepší? Hele, když ty auta jsou v pořádku a fungují, jak měly fungovat, což málo kdy lidi zažili už, protože tady to všichni ty auta dojíždějí do smrti těch aut, ne do jejich smrti, tak ty auta jsou perfektní. Ty auta jsou fakt skvělý a jako dobře nastavený Mercedes je prostě pohodlný auto v tom piánu, který si viděla. Ty nevíš vůbec, ale o kostkách. Ty o nich vůbec nevíš. Ty nevíš, že jedeš po kostkách. Nic, to auto je plavný, krásně akceleruje, táhne, ten motor má nádherný zvuk, je to tichý, je to komfortní. To nejsou takový ty cikánský lemry, jak se válejí po té zadní nápravě. Startuje raketa, že jo, vždycky jedou naložený takhle. Ne, to jsou fakt skvěle užitný stroje. No a nesetkal se třeba s kritikou, že to ale není ekologický, že jo? To mě nezajímá. Co by na to řekla Greta? No, asi že jsem Greten, ale já jako prostě, já tady jedním osmiválcem opravdu nic nezměním. No, ale já třídím odpad teda. To je jedna věc, ale hlavně já se teda myslím, ale to říkám z pohledu ženský, nevím, jestli to opravdu takhle je, že ty nový auta, jako je třeba tohle, i když tohle je dobrý auto teda, tak oni si opravdu odjezdějí těch, já nevím, 5-6 let a pak se musí no, nějak ekologicky pravda, likvidovat, jo. Když to ty starý, ty vydrželi do dneška, drží 30-40 let a ve finále jsou ekologičtější vlastně než ty nový, který mají různý tyhle ty připitomnělý vymoženosti, co všechno se leje za bordel do benzínu, do motoru, do pohonej hmot a plus teda výborný start-stop, když přijedeš někam jako na křižovatku a chcípne ti to. To je různý, no. A tím se samozřejmě ničí motor, že jo, si myslím, ještě stokrát víc než tím, že se to... No tak jako ničí, já jsem slyšel o tom, že to na některé auta fakt má vliv, že se jako nedomažou ty válce a zažil jsem jako přidřený auto, no. No hele, jak říká právě Filip Závada, nejlepší nový auto je starý Mercedes. A je pravda, že nejlepší auto je to, který se nemuselo vyrobit. A takže... já ho znám toho pana Závodu, já jsem tam byla taky v něj. Ty jsi byla vybraný? Vzal mě tam jednou kamarád, co má taky starý Mercedes. No, kdo to je? Můžem to vystřihnout? Josef Kasperkevič. No, já vím, kdo to je. Já ho, znám to jeho auto, já ho neznám osobně, on píše, on přispívá. No, že? Má to Tatra Heritage. No. Tak já to jméno znám, to je Filipův jako známý. No, a on ten Závada vždycky tě vezme a ukáže ti prostě, co všechno tomu autu bylo.
No. Co tam na něm udělal, co by bylo ještě potřeba, no. Otevřít ti to. Tak víš přesně, o čem mluvím, ano. Protože my tohle to děláme na těch autech právě spolu, to je přesně tenhle ten přístup. Dneska to je fakt veselo, jako no. Zvířata, letadlo, děti, tady furt tam někdo chodí s kočárkem. Tak jo, tak a teď ještě dáme něco krutýho, jo. Co říkáš na covid, je nebo není koronavirus? No, já osobně si z ní tolik nedělám, ale musím říct, já budu mluvit za sebe, jo, já nemluvím o lidech okolo. Jako mě to docela zasáhlo do života, protože mi to úplně zničilo rezidenční čas. Já měl rezidence pro americký studenty koleje. Představ si to jako v podstatě 4 hotely, byly to objemově 4 činžovní domy, které byly dobře namazaný stroj, který jsem budoval tady prostě 10 let a během týdne mi to covid jako kompletně vypnul. A ta firma je dost zlomená. Horko těžko to najímáme, teďka dáváme dohromady, stěhujeme nábytek. Já to ukončím. Část mého podnikání covid reálně vážně zničil a já doufám, že to za to stálo, protože kdyby to za to nestálo, tak by mi to někdo možná mohl jako odškodnit tohleto. Jo. Přišel jsem o hodně peněz. Na druhou stranu je pravda, že takhle, covid jsme v rodině měli potvrzený, konkrétně u mého otce, bylo mu blbě, bylo mu víc blbě asi než jako u normální virózy, ale je mu skoro 70 a je tady vyléčený a funguje dál bez následků. Jsou lidi, znám lidi, 2 lidi, který to odnesli. Jeden ten člověk zemřel a jeden ten člověk, a ten byl mladý, a jeden ten člověk je s podlomeným zdravím, už je doma, ale byl umělým spánku a tak dále. Takže máš z toho respekt, ale štvou ti ty nařízený, no, který si myslíš, že jsou v některých případech až zbytečný. No, asi takhle bych to řekl. Já prostě mám pocit, že to je jako kdyby jsme se snažili, aby už nikdo nikdy neměl infarkt. Takový pocit z toho mám. A myslím si, že lidi, kteří to, že to nikdo doopravdy nebere úplně vážně. Že to je spíš taková hra na lidi. Já ani nemyslím, že nám to dělají na schvál ty politici, ale já myslím, že oni sami neví, co mají dělat, tak jako něco dělají, co jim přijde lepší. To je můj názor. Mě covid jako nebaví. Myslím si, že by lidi měli být zodpovědní, ale že by se to neměla jakoby likvidovat v takovém rozsahu ekonomika, jak se likviduje. Jo. Tak ty, třeba ty demonstrace, jak byly zrovna i včera, kvůli proti rouškám, že chtějí lidi už jít na pivo a tak. Tak to umíš pochopit, anebo jsou to blázni? Hele, na rovinu nechci říct, že na to nemám názor, ale umím to i pochopit. Mě samotného rouška štve a není mi v ní dobře, ale chápu, že jako kvůli jiným lidem si ji nasadím. Ale nevidím důvod v tom, proč bychom nemohli jít na pivo, protože se opravdu setkáváme denně. My nemáme zakázáno se stýkat jako soukromně, tudíž vidíš tolik lidí v práci a jinde, že nemám pocit, že něčemu pomůže, že nepůjdeš s lidma na pivo. Jo, když můžeš jít do práce, do open spaceu a tak dál. Já vím, že ty lidi mají home office a to lidi, já mám strašně agresivní sestřenici, která furt na za tom klidně nech, která prostě se rozhodla, že covid je nejdrsnější věc na světě a neuznává žádný jiný názor, dokonce mě i smazala z Facebooku. No kvůli tomuhle jsou hodně lidi agresivní. No, hodně. Jo, ona opravdu informuje, ona má denně 15 postů o covidu. Takže to už, je ještě lepší než já, tyjo. To už se pasovala, opravdu to je, jako když něco nevíš o covidu, tak napiší. A to mi přijde jako už moc, jo. A nepřiznává diskuzi vůbec, to jsi jako okamžitě špína. No, to znám. No. Jaký ty máš názor na covid? Když ses mě teda ptala, já? No. No, asi jako ty, mám z toho respekt, roušku si klidně nasadím. Asi bych proti těm nařízením úplně nešla demonstrovat, protože bych se bála, že tam možná na mě někdo něco peskne, když tam bylo na sobě 300 lidí nebo kolik nalepených. Některé ty nařízení mi přijde určitě rozhodně na palici, nelogický a myslím si, že i nefunkční, ale znám taky už lidi, kteří bohužel na to i zemřeli a znám i případy, kdy naopak někdo má prostě poškozený orgány po prodělání koronaviru a nebo dokonce teda znám případ, že měl poškozený orgány, ledviny a tak dále, musel haly. Ale už neměl koronavir,
a vlastně zemřel, ale nebylo ani zapsáno, že je s koronavirem. Ale zase znám případy, kdy někdo ani koronavir neměl a napsali mu, že zemřel s koronavirem. Jo, takže opravdu nevíš, čemu máš věřit. Nevím, v tuhle chvíli jsem taková jako, ale roušku bych si vzala určitě taky. Nemám problém prostě se chránit a mám tady všude dezinfekci, tady máš ve dveřích, když tak můžeš, furt stříkám dezinfekci, no. Tak dobře. Tak. Proč to tu tak smrdí, teda? Ne, na začátku jsme se bavili o tom, že tu pes. Stojíme na kanálu. Nesmrdí, on si dělá srandu. Jasně, ale no, tak jo. A tak zatraje mu dám ještě jednu otázku, politickou, ať se úplně, zničí. Ať se znemožní. Znemožní. Tak, co říkáš teďka na Ameriku, na volby, jak to tam vypadá? Já jsem to nepochopil. Já mám jako pocit, že vyhrál Trump, jo. Myslel jsem si, že se něco semele, ono se to semlelo. Mně přijde, že jako... Já vím, jaká ta situace je tam napjatá mezi těma, teda těma černochama, ale myslel jsem si, že vzhledem k tomu, jaký Biden, co má za sebou ty, ta levice, ty demokrati, že jsou jako pro velkou část lidí jako nevolitelný, jo. A oni furt Trumpa vykreslují jako rasistu, a to, ale ono to tak není, že jo? My víme, že to je vlastně hon na čarodějnici. Podle mě ten člověk je jako šílený, ale silný státník. A teda radši tam vidím někoho takového, než nějakého patolízala připosraného, jako je Trudeau. Jestli opravdu mě někdo zvedá ze židle, tak je to Trudeau. Takže já si myslím, že tahle doba opravdu asi žádá rázný lidi, chlapi i ženský, který umějí bouchnout do stolu a nebojí se za něco postavit. To, že Trump občas postuje věci, u kterých se mi motá hlava, který myslím si, že by se mohl asi zamyslet, než to napíše, je škoda, protože mě se jako profilově, mě profilově nevadí. Jo? Mě vůbec nevadí, já ho vlastně mám rád, připomíná mi nějaký, takový ty, každý známe nějakého toho kapitána průmyslu, který jako má ostrý lokty a nebojí se vést lidi a bejt na ně jako pes. A oni ho tedy svým způsobem vlastně mají nakonec rádi. Takže u toho ten Biden, který mi přijde, že je napůl už jako mu kouká z kapsy parte, se mi nezdá, že ho jako úplně vybrali. I ty korespondenční hlasy jsou určitě problém, ale myslím si, že to asi... Prihlasovali i mazlíčci domácí, věříš tomu? Hele, klidně bych tomu asi věřil, ale nevím, kolik jich bude. Spíš asi je blbý, že se, podle mě se totiž nezjistí to, podle mě to jakoby přepočítají a nezjistí se to, jak moc jsou ty hlasy sfalšovaný, nebo nejsou, takže on z toho vyjde ten Trump jako idiot, který kope kolem sebe. Bylo to vážně divný, ty si postovala, to je dost vtipný ten graf, takovej to čurání ano. Toho Bidena. No to je přesný, no tohle to asi mluví za všechno. Mně už asi nikdo nikdy nevysvětlí, že to nebylo cinknutý. Hmm. A myslím si, že to bylo cinknutý sofistikovanější, než že by pomohlo to jenom přepočítat. Hmm. Jo. Tak takový mám názor, no. Já se bojím, že ty volby tam jsou fakt jako, už to řeknu, nedemokratický už jako leta. Jo. Hmm. Prostě ty podvody se tam dějou. Různýma směrama a dějou se podle mě možná na obou stranách, jo? Proto do toho nikdo nikdy nevrtal. Mm. Teď se to tímhle způsobem takhle jako ukázalo, ale nikdo to nebude přepočítávat, protože už teďka jako je to pro Bidena, tak už se to nechá, protože on je ten lepší, jo? Ten slušnější. No, on je, a to je hrozný, že on je jakoby ten lepší, to nám furt někdo podsouvá, kdo je jako lepší. Mm. A to vlastně na tom vadí úplně nejvíc, protože ti furt někdo říká z médií, kdo je jako lepší. No. Já bych si rád vybral sám, jako, jo? Musí mi to psát. No. Tak, asi tak. No tak jo, tak já ti děkuji za tvoje nekorektní názory a upřímné. To bylo takový ještě měkký. Jo, chtěl říct ještě něco horšího. Ne, já nevím, tak já jsem se snažil nebejt strašný. Řekni ještě něco, co nemám nic takovýho, ale myslím, že jsme to řekli slušně. Tak jo, takže já ti moc děkuji a doufám, že se třeba ještě někdy u rozhovoru sejdeme. Jo, ale řeknu ti jednu nekorektní věc. Já neznám tvorbu moc Ortela, jo, tak jsem si to pustil a já vůbec nevím, proti čemu ty lidi bojují, když on takový, on tak jako zpívá, ty písničky jsou legrační, jo, on ani tam, to ani není jako sprostý. Já, dobře, mu něco složit. Já znám jako jenom nějaký jakoby výsek, ale to jako jsou takový sajdáky, jo, a oni z toho pomalu dělají orlík, jo. Víš to, kdo ví, jak to bylo, že jo, jak to vypadalo Fanánek a Matásek a tamhle, tahle parta. Tak to byl teda jiný level. Mně ten Ortel přijde jako hodně soft. Na to, kolik má pozornosti, hodně soft. A vlastně já nebyl na jeho koncertě, takže to jsem neviděl, jestli jako hajluje nebo nehajluje, nebo co to dělá, to jsem neviděl. Ale ty písničky, kterýma se prezentuje,
To není ze stůj snad ani za řeč, jako jo. Další děti. No, tak jo? Jsme snad nenarušili, ne? Ne. Děti, poslouchejte Ortela. Ano. Tak jo, děkujeme. Franta Soukup, fanoušek Ortelu.